Slyším signál, všechno připraveno. Nezbývá, než doufat, že tě nepřetíží. Co se stane, když mě přetíží? Vybouchneš. To vyšlo. Už se blíží, cítím to. Nové IQ 68. Nové IQ 368. 2368. 12368. Třikrát sláva, jsem zase génius. A všechno znám. Metafyziku, filozofii, smysl existence, všechno. Polož mi jakoukoliv otázku a já ji zodpovím. Jakou chci? Ano. Jak překročit rychlost světla? Jak skloubit kvantovou mechaniku a klasickou fyziku? Jakoukoliv otázku? Odpovíš mi opravdu na všechno? Ano. Dobře, moje otázka zní. Nalila by si toast? Ne, děkuju. Teď mi polož jinou. Víš něco o aplikaci teorie chaosu při předpovědích počasí? Vím všechno o teorii chaosu a předpovědích počasí. A, výborně. A teď moje druhá otázka. Nedala by si slívanec? Já jsem počítač s IQ 12 000. Asi to nechápeš, ale já znám smysl celého vesmíru. Na tohle jsem se tě neptal. Ne, nedala bych si lívanec. Už mi rozumou otázku, nejradši nějakou bezpečiva. Tak dobře, mám třetí otázku. Rozumnou otázku. Otázku, která otestuje tvoje IQ až na samotnou hranici a natáhne šlachy tvých znalostí až k prasknutí. Tahle bude o taženém štrůdlu, viď? V žádném případě. A odmítám jakékoliv náznaky, že jsem jednostranně pečivově založený šílostroj. Omlouvám se ti, další otázku? Otázka zní takto. Za předpokladu, že Bůh je nekonečný a vesmír je taky nekonečný, dala by si spáčinku? Další pečivovitá otázka. Není jen pečivovitá, je taky dost marmeládovitá. Polož mi pečiva prostou a marmelády prostou otázku. Dobře. Proč máš IQ 12 000, když se mělo vrátit zase na původních 6 000? Dobrá otázka. Došlo k chybě ve výpočtu. Moje IQ je vyšší, ale životnost se zkrátila geometrickou řadou. Takže jaká je tvoje životní prognóza? 345 let? No to je lepší než pár facet přes plotinku. Je tam desetinná čárka. Zbývá ti jen 3,45 let života? To nejsou roky, ale minuty. 3,41. Mám otázku. Co s tím u všech toustů uděláš? Abych si nevyplýtvala čas, který mi zbývá, tak se radši vypnu. Počkej, než odejdeš, mám velmi závažnou otázku. Ostatní by to měli vědět. Co? Co? Dala by si s tou sesírem a šunkou?